Je, máme něco dobrýho pro ty rostomilý bobříky, kde se tady ve Vltavě vzali vůbec? Aničko, to nejsou bobři, nejbrž jiní hlodavci, Aha. Nutrie říční, Aha. které u nás patří mezi invazní druhy. Mhm, uh -huh. a nejsou myši taky invazní uh -huh. hlodavci, pane myšičko? <laughs> Máte pravdu. Myš domácí, která původně pochází z Ázie, patří také mezi invazní druhy, protože se díky člověku rozšířila po celém světě. Ale vy jste se ptala na nutrie, kterým se též říká vodní krysy. Vidíte tu výstražnou ceduli? Oh, podhrbávají břehy a přenáší kožní parazity, nebezpečné taky pro lidi. Škodí přírodě a přemnožují se. Proto bychom jim neměli pomáhat tím, že je ještě nakrmíme. Odkud jsou? Nutrie jsou typický příklad invazního druhu, kterému se na novém území podařilo zdomácnět. Pochází z Jižní Ameriky a v Evropě nemají přirozené predátory, kteří by zde jejich populaci regulovali. Původně tu byly chovány v kožešinových farmách, odkud ale ve 20. letech minulého století unikly. Takže sem nepřiplavali sami. Nepřiplavali, což je také případ většiny invazních druhů zvířat i rostlin. Kvůli chovu nebo pěstování je na nové území přivezli lidé. Ne každý vetřelec ale provede úspěšnou invazi. Potřebuje k tomu super schopnosti, třeba rychlé rozmnožování, náklad patogenních kumpánů, jako jsou viry a bakterie, nebo u rostlin chemické látky, kterými zamoří půdu původním druhům. Tak překonají efekt pána hory a vytlačí zabydlené domácí druhy. Také pomůže, že jim často nevadí lidé a že na novém území nemají své obvyklé nepřátelé. Pak se nové populace usadí a nekontrolovaně se šíří. Jako třeba králíci divocí v Austrálii, kde již přes 150 let páchají na původní přírodě veliké škody. Stejně jako lišky nebo kočky. Jeden z nejúspěšnějších invazních druhů vůbec. Kočky jsou ale přece na světě úplně všude. No a na mnoha místech jsou metlou místních druhů. Invaze provází celou historii lidstva. S člověkem se kromě zvířat šířily i nové plodiny. Takový vlčí mák k nám byl zavlečen ještě před objevem Ameriky. A bolševník velkolepý utekl ze zahrad. Pamatujete, jak se vám na sluníčku udělali puchýře? To byla alergie na jeho fototoxické furanokumariny. No, na bolševníka pozor. <laughs> Invaze může mít tragické následky, a to především pro endemické druhy, které obývají jen velmi omezené území. Když jim člověk přivleče nečekaného predátora... Tak úplně vyhynou, jako pták dodo. Ano, dodo aneb dronte mauricijský, čili blboun nejapný. Blboun. Na Mauriciu ho původně nikdo neohrožoval, takže byl pak snadnou blbou kořistí pro lidi, kteří na ostrov přicestovali v 16. století. Jeho zkázu pravděpodobně dokonali lidmi zavlečené krysy, takže od 17. století. Už žádný donut. Přesně tak. A někdy k ekologické tragédii vede jen nešťastná náhoda. Na pacifický ostrov Guam se povedlo během druhé světové války neumyslně zavléci bojgu hnědou. Přemnožila se tak, že populace těchto stromových hadů nyní dosahuje až 10 000 jedinců na kilometr čtvereční. Bojgy na Guamu vyhubili 10 z 12 ptačích druhů. A protože mezi nimi byly i takové, které se starali o šíření semen ovocných stromů, těmto stromům se teď přestává dařit. A dalším důsledkem je přemnožení pavouků a dalšího hmyzu. Mm -hmm. Takoví černí pasažéři ještě navíc i mohou šířit nemoci, že? Ano. Třeba invazní druhy raků ze Severní Ameriky přinesli do Evropy radší mor, který je pro naše raky smrtelný. Nebo zavlečení rostomilé veverky popelavé na Britské ostrovy znamenalo pro tamní populace veverky obecné hotovou katastrofu. Ty se totiž neumí vypořádat s veverčích neštovic, k němuž je veverka popelavá imuní a pouze ho přenáší. A někdy umí invazní druhy zatopit i člověku. Třeba taková mandelinka bramborová, která se k nám z Ameriky dostala přes Francii, je velkým škůdcem lilkovitých rajčet a paprik. A pochopitelně taky brambor. A taková slávička mnohotvárná cestuje na lodích po celém světě konkuruje místním mlžům a dělá i technické problémy ve vodních elektrárnách, protože ucpává potrubí. Takže nás navíc stojí spoustu peněz. Evropská unie vydává na boj s invazními druhy každý rok 300 miliard korun, protože invazní druhy mají negativní dopad na biodiverzitu, fungování ekosystému a někdy ohrožují i zdraví člověka. Věděla byste, jaké problémy dělají u nás doma? Mm -hmm. Třeba stršeň azijská ohrožuje chov včel. A komár tygrovaný k nám zase může zavléci nebezpečné tropické nemoci, jako je horečka dengue nebo západonilská horečka. A sumeček černý nebo slunečnice pestrá jsou zase ryby ze Severní Ameriky, které páchají škody v našich rybnících a řekách. Co se s tím dá dělat? Evropská unie invazní druhy monitoruje a navrhuje způsoby jejich regulace a omezení škod, tedy mitigaci. Extrémním a také velmi nákladným řešením je eradikace, tedy vymícení invazního druhu, což ale není vždy proveditelné. Česká vláda schválila akční plán proti šíření invazních druhů. Máme i přesné seznamy, které rozlišují druhy na sice nepůvodní, ale v podstatě nám nevadící, a na nepůvodní invazní, které nám vadí velice a je nutné s nimi něco dělat. A tady přichází na řadu vědci, třeba z Ústavu biologie obratlovců Akademie věd České republiky, kteří situaci vyhodnocují. Nicméně nejúčinnější je prevence zavlečení. Tak to rozhodně, protože invazní druhy nás ročně stojí více než 100 milionů korun. Ostatně Můžu nějak pomoci i já, tedy kromě toho, že nebudu krmit nutrie a želvu nádhernou, nenechám zdrhnout z domácího akvárka do rybníka, kde přestane být nádherná a začne škodit. Můžete se vzdělávat v osvětových projektech, které mají i aplikace na rozpoznávání invazních druhů, jako je například najdi.je a případný objev nahlásit do nálezové databáze ochrany přírody. Aha. Také je možné se zapojit do evropského projektu BioBlitz, neboli český Biosmršť. Tak to pomůžete vědcům v monitorování invazních druhů na našem území. Tak jsem si zmonitorovala zahrádku a do jsem dala jen původní místní zeleninu. A až půjdu ven nakrmit kočky, které už svoji invazi úspěšně dokonaly, budu koukat po bělozubce tmavé. Jestli ji třeba neulovili, Bělozubka tmavá je původně ze severní Afriky, ale už před 30 tisíci lety se díky lidem dostala do jižní Evropy a putuje dál. Vytlačuje domácí rejskovité populace a už je i u nás, konkrétně na Chebsku. Zatím se drží jenom tam, ale vědci a vědkyně z Ústavu biologie obratlovců ji pečlivě monitorují. Takže pokud se vám bude zdát, že jste ji potkali, pošlete jim fotku. Bělozubky samozřejmě, ne svojí.